4. srpna roku 2011 jihlavské ředitelství policie. Jako každé ráno i tento čtvrtek má šéf zdejší krajské kriminálky Pavel Kubiš telefonickou konferenci s vedoucími okresních kriminálek. Chvíli před jejím začátkem si v evidenci takzvaného nápadu, tedy nových událostí, všimne v počítači případu, ke kterému došlo ve středu večer v Letči nad Sázavou. V domově důchodců tam nešťastnou náhodou měla zemřít jeho klientka, 76-letá zdravotní sestřička Věra. Zaujme ho to a když si rozklikne fotodokumentaci, uvidí na zemi ležící mrtvolu ženy s mnoha modřinami, šrámy a otoky. Že by mohlo jít o nešťastný pád na nábytek, se mu rozhodně nechce věřit. Tam byly fotky staré paní, která měla zemřít v domě s pečovatelskou službou a ta paní fotek mrtvolu člověk viděl spousty, ale byla jako hodně zboulovaná. Prostě obličej to byla samá modřina. Přijal výjezd z územního odboru a udělali to tam na místě dobře, protože oni to místo zapečetili, na místě se pohybovali teda obezřetně, že tam ty stopy nekontaminovali a neznehodnotili. Paní odvezli na pitvu, byla tam nařízena tenkrát zdravotní pitva. Podíval jsem se, co je k tomu napsané, protože mi to zaujalo, říkám, to je jak kdyby se pro té paní někdo prošel nebo ji někdo fakt zmlátil. Ale je napsáno pád na nábytek, že konstatoval na místě doktor, že kolegové teda zajistili místo činu, že je to tam zapečetěné. V zápěti začínala ta konference a říkám kolegovi, prosím tě, já jsem koukal na ty fotky, to je nějaký divný, to je pád na nábytek. A on říká, hele, nám se to taky nezdálo. Přijel tam doktor ze záchranky, zkušenější doktor, chirurg, a ten to prohlídal, říká, chlapi, vypadá to děsně, ale to je typický pád na nábytek. Tady vidíte tuhle hranu, vidíte tady stopu krve, tady spadla, bouchla se. Já říkám, ale má obě oči oteklý, to jsou hematomy obrovský. A on říká, jo, nám to vysvětloval, že jak tam ležela a potom byla předkloněná v tom pádu, jak bezvědomí, takže prostě ta krev se tam hromadila, vytvořilo to ty hematomy. Já říkám, neumím posoudit, jako nejsem doktor. Jako nezdálo se mě to a říkám, co pitva? Oni říkají, no radši jsme nařídili soudní. Já říkám, hele, určitě dobře, dejte soudní pitvu. Říkají, jo, to máme nařízenou. My jsme dostali samozřejmě prvotní fotodokumentaci z toho místa činu, aby se měli nějakou reálnou představu. A víceméně, krom nějakých takových drobných věcí, nic nenosvědčovalo tomu, že by tam skutečně někdo cizí byl. Protože všechny zásuvky, jak to bývá obvykle u loupežních vražd nebo něčeho takový, tak jsou otvíraný, někdo něco hledá, je tam přeskládaný nábytek nebo něco takového. Ale v tomhletom případě tam nebylo vůbec nic. Těsně před víkendem ale přichází zpráva z Ústavu soudního lékařství, která potvrdí neblahé tušení Pavla Kubiše. Vyšetřovatel Michal Laška popisuje, jaká poranění tehdy vzbudila jejich pozornost. Na hlavě tý poškození byly zjištěny opakované tupý rány jednak do obličeje a jednak potom tam byly nejméně 3 rány nějakým těžkým předmětem, který se dal kvalifikovat něco jako těžká váza nebo nějaký těžký předmět, který měl přesně ohraničený rany. Soudní lékař Radovan Havel, který pitvu prováděl, jednoznačně vyloučí, že by paní Věra mohla upadnout díky zdravotní indispozici a způsobit si přitom tolik zranění. Kriminalistům z Vysočiny oznamuje, že seniorka se stala obětí vraha. Paní je zmlácená, rdoušená nebo škrcená, jsou tam opakované údery na obličej, ten obličej má uvnitř zdevastovaný, říká jednoznačně vražda. Takže jsme zabrzdili auto, hned jsem volal kolegy operativce Buchtu a Trnku, kteří měli na starosti tuhle násilnou trestnou činnost. Za vyšetřování měl tehdy službu kapitán Laška, což byl taky vyšetřovatel násilné trestné činnosti. A v podstatě jsme jeli tam pátek večer, takže vím, že v nočních hodinách tam začínalo ohledání toho místa. Ty první informace se tam skutečně sbíraly od těch obyvatel toho bytu, nejdřív přímí ti sousedi a vlastně do každých těch dveří, ke každému tomu klientovi jsme prostě šli a ptali se ho, jestli náhodou neviděl někoho cizího, jestli náhodou neviděl někoho, kdo by klepal na dveře nebo kdo by vcházel přímo do bytu tý paní poškozený, ale v té první fázi jsme se ničeho nedobrali.
Podrobné šetření na místě a výslechy svědků začínají v sobotu ráno, tedy střídením zpožděním kvůli špatnému závěru lékaře záchranné služby, který zemřelou zřejmě jen letmo a nesprávně prohlédl. Vrah tak má před kriminalisty zbytečný náskok. Dveře od toho bytu, kde ta paní bydlela, tak při prvotním ohledání místa činu bylo zjištěno, že nebyly zamčený. A vede vás to k informacím, že je vysoká pravděpodobnost toho, že ta poškozená toho pachatele znala. Kriminalisté zjistili, že mrtvou babičku nalezl v pokoji na zemi její vnuk 3. srpna v 18 hodin a 30 minut a snažili se rekonstruovat události toho dne. V tomhle tom jsme měli štěstí, že neměli tam ještě jakoby elektronické nějaký záznamový zařízení, kdo kdy do toho domu vešel, ale do toho domu se dalo vejít pouze, buď to měl nějakou čipovou kartu, anebo zazvonil na domovní zvonek a ten člověk mu otevřel. Jo, takže ten okruh těch lidí, kteří tam mohli přijít, byl omezený. V bytě paní Věry se kriminalisté snaží podchytit každý detail, který by je přivedl na stopu vraha. Paní Věru ten den neviděli ani její sousedky, přestože spolu bydlí na stejném patře a běžně se potkávají. Jedna z nich vypověděla, že si všimla, že v pokoji paní Věry bylo 3. srpna celé dopoledne otevřené okno, což její známá nikdy nedělala. Kriminalisté Michal Laška, Pavel Kubiš a operativec Miroslav Buchta během šetření zjistili, že dveře do bytu paní Věry byly odemčené a nenesly stopy žádného násilí. Uvnitř bylo uklizeno a byt nikdo neprohledával. Seniorka měla domácí oblečení a na stolku stál hrnek s nedopitou kávou. To, jak to na tom místě bylo naklizený a nachystaný, tak to jenom potvrdilo to, že to byl někdo, kdo to chtěl udělat a nechtěl, aby po něm ty stopy zůstaly. To byly fakt desítky a desítky lidí, tam se to mutalo, že jo, chodí za těma babičkama, dědama na návštěvu, v noci tam viděli někoho pobíhat někde, že jo, tak jsme to prověřovali. Teď nám tam přišli nějaký podezřelí, nějaký kluci, ty zase nedokázali vysvětlit, co tam dělali. A my jako nevíme, že jo, nevěděli jsme, jestli se skutečně něco ztratilo. Vypadalo to, že ne, ale jak my víme, že ten pachatel tam babičku neubije, pak otevře jenom skříň, tam uvidí svazek peněz, tak je čapne, zavře to a jde pryč. Po výsleších seniorů v pečovatelském domě se policisté potýkali se spoustou dezinformací a rádoby zaručených zpráv, které v jednu chvíli udělali hlavního podezřelého i z vnuka paní Věry. To se naštěstí vyvrátilo. Policie ale musela brát s rezervou i celou další řadu informací. Zjistilo se ale, že ke smrti ženy muselo dojít mezi 18. hodinou dne 2. srpna a 11. hodinou dopolední 3. srpna. Bohužel pátrání v pečovatelském domě mezi sousedy, známými a rodinou zatím nikam nevedlo. Kriminalisté ale znovu obrátili svoji pozornost k výsledkům pitvy. Za nehty zavražděné seniorky se našel neznámý genetický materiál a kriminalisté konečně měli k dispozici jeho výsledky. Rozhodli se tedy pro odběry DNA od všech lidí, kteří přišli s paní Věrou do styku. Měli jsme DNAčko, takže jsme si mysleli, že to lehce spárujeme s někým, kdo k tomu bude mít nějakým způsobem vztah. Takže se tam tenkrát vlastně udělal odběr DNAčka po celém tom pečovatelském domě. Nikoho jsme nespárovali. Takže když jsme prověřili celou rodinu, vyloučili okruh lidí, kteří tam mohli na to mít nějakým způsobem zájem a nespárovali jsme nikoho s tím DNA, tak jsem začal pátrat, kdo odebíral DNA, za jakých okolností. No a zjistili jsme, že na soudním lékařství k odběru použili nůžky, které použili při předchozí pitvě. Takže stálo nás to asi 2 měsíce toho, kdy jsme se honili jakoby za něčím, co jsme ve své podstatě nemuseli. Operativec Miroslav Buchta popisuje, jak nešťastná náhoda opět zdržela celý kriminalistický tým. Od vraždy už uběhly téměř 3 měsíce a kriminálka se s odstupem pouští do dalšího kola výslechu. Bylo hrozně zajímavé to, jak u těch seniorů ty paměťové stopy zpočátku ve velmi krátkém časovém období byly dobrý, pak úplně se ztratily
A pak když, protože se nám to dlouho nedařilo objasnit, tak s odstupem času už zase spousta z nich ty vzpomínky a ten časový snímek toho dne byli schopni si zase jakoby vybavit. A objevila se výpověď, která stála za prověření. Jedna ze seniorek si totiž vzpomněla, že v den nálezu zavražděné sousedky navštívila pečovatelský dům sestra jedné klientky. Ta to ale policii neřekla. Vzpomněla si na to, že právě ten den, respektive to ráno před tou vraždou, u ní byla její sestra, která bydlí původně v Praze, ale občas za ní, já nevím, dvakrát nebo třikrát do roka do tohohle toho domu s pečovatelskou službou přijela na návštěvu. Když jsme potom ještě dělali jakoby další šetření, tak byla viděna v autobuse jednou paní, která taky ještě v tom pečovatelském domě pracovala. Takže máte informaci, že tam byla vlastně den před vraždou od obyvatelky toho domu. Máme informaci o tom, že tuhle tu paní viděla i další pracovnice z toho pečovatelského domu. Přesně v ten den viděla ji v autobuse, jak prostě odjíždí z týhleče nad Sázavou směrem do Prahy. Ukázalo se, že Marie Panská zavražděnou Věru dobře znala a více než desítku let s ní jako zdravotní sestra pracovala v místní nemocnici. Tam Marii Panskou opakovaně podezírali z okrádání pacientů, ale nikdy se nic neprokázalo a problém prý vždy zametl pod koberec vlivný manžel Panské. To už vyšetřovací tým spozornil a uvažoval nad tím, jestli by v tomto případě mohlo platit, že kdo krade, může i zabít. Když se provádělo ohledání místa činu, tak tam bylo zajištěno 40-50 kriminalistických stop. A není to úplně tak, jak v seriálech a ve filmech, které vidíte v televizi. A to vyhodnocení těch stop trvá týdny. A spíš já si razím tu teorii, nebo tu myšlenku, že spíš nejdřív si porovnám aspoň základní stopy, které byly zjištěny na místě činu. V listopadu 2011 sestra Marie Panské doplní svůj výslech a potvrdí, že sestra u ní z 2. na 3. srpna skutečně přespala. Nejprve tvrdí, že odjela raním vlakem, jenže pak si vzpomene, že sestra sice ráno odešla, ale pak se vrátila s tím, že jí ujel vlak a zamířila do koupelny, kde se převlékla. Údajně kvůli horku. Jihlavská kriminálka konečně má svého podezřelého. Panská žije v Tmani na Berounsku a když po ní tým vyšetřovatele Michala Laška začne pátrat, ukáže se, že je hospitalizovaná v psychiatrické léčebně. V den výslechu její sestry se odpoledne pokusila o demonstrativní sebevraždu. Spolikala prášky a zavolala to své rodině. Začalo nám to tak zapadat do toho obrázku o tom jejím chování a zase nás to posunulo o tom, že asi máme toho člověka, který ho hledáme. Jeli jsme tenkrát vlastně na obhlídku do toho Berouna a první, co nás crnklo do nosu, tak když jsem otevíral dveře toho pečovatelského domu, tak tam měli na dveřích článek z novin o vraždě právě v té Letči, jo, že tam někdo zavraždil seniora v pečovatelském domě. Takže to bylo takový úsměvný. Kriminalisté se při dalším prověřování dozvědí o zásadní události, ke které došlo o týden dříve, 24. října, v pečovatelském domě v Tmani, hned v sousedství bydliště Panské. Probíhají každý týden prostě nějaký telefonický konference mezi našima nadřízenými a tak se k nám dostala informace, že někde ve Středočeském kraji, v dalším pečovatelském domě, došlo k jakémusi násilí mezi dvěma obyvatelkami toho pečovateláku, kdy jedna paní údajně měla přijít na návštěvu ke druhé, měla vytáhnout nějakou železnou tyč a tou tyčí měla prašit několikrát do hlavy a ona pak, že byla zadržená na místě činu. A pak došlo vlastně k propojení těch dvou jmen. A my už jsme prostě věděli, že ta naše podezřelá v téhleté chvíli je vlastně v té psychiatrické nemocnici. Je zavřená, byla tam nějakým způsobem hlídaná. Kriminalisté Panskou v léčebně vyslechnou, aniž by jí sdělili pravé důvody své návštěvy. Až je lékaři koncem listopadu propustí, chtějí mít trumfy v rukou.
Porovnáním pachových stop z místa činu dostane kriminálka schodu s pachovými stopami Marie Panské. A to z několika míst v pokoji paní Věry i z jejího oblečení. Žádné další její stopy ale na místě potvrzeny nebyly. A kriminalisté začnou uvažovat o možnosti fyziodetekčního vyšetření na takzvaném detektoru lži. Převezli jsme ji do Prahy a to fyziodetekční vyšetření jsme s ní dělali. Ten člověk, který to fyziodetekční vyšetření podává, tak musí s ním souhlasit. Ona tam na místě tenkrát začala tak jakoby rozmýšlet, jestli ano nebo ne. My jsme ji nechtěli k tomu nějakým způsobem nutit. A ona říkala, jestli by mohla zavolat vnukovi a poradit se s ním, tak jsme jí to umožnili. Ona samozřejmě musela navenek hrát, jakoby, že je nevinná, takže to tomu vnukovi povykládala a protože měla ten telefon celkem hlasitě, tak bylo slyšet i ten rozhovor a ten vnuk jí říká, tak babičko, když jste nic neudělala, tak proč byste na to nešla? Takže ona s tím souhlasila. To fyziodetekční vyšetření není bráno v rámci českého trestního práva jako důkaz. Je to prostě jenom informace, která je pro nás, pro jeden z orgánů činných trestních řízení, abychom si ověřili, jestli skutečně to tak bylo nebo nebylo a jestli máme ty informace, že tam ten člověk byl jako správné informace a s ním pak nějakým způsobem dál pracujeme. Takže bezprostředně po tom fyziodetekčním vyšetření ta podezřelá byla převezená semka k nám do Jihlavy a vždycky začíná takový zlomový procesní kon. A to je výslech podezřelýho. A ta paní, ta naše podezřelá po relativně krátkém sdělení toho, proč tam je, z čeho my vlastně podezříváme, jestli žádá přítomnost advokáta při výslechu, tak prostě řekla, že přítomnost obhájce u výslechu nežádá, že nepotřebuje, že se k tomu vyjádří, že řekne všechno podle pravdy. Marie Panská detektorem lži neprošla a v následném výslechu nejprve částečně a poté úplně kapitulovala a přiznala, že svou známou v Letči skutečně zavraždila. Ta tíha toho jednání, ta tíha toho, že prostě vy sama víte, že jste někoho zabila, že jste někoho zavraždila, je tak strašně silná. A už ta paní začala sama a bylo to proto, že já jsem tam seděla a ona, ta moje kamarádka, mi tam strašně vykládala o tom, jaký má hodný děti a jak za ní chodí každý den. A mě už to tak strašně naštvalo, mně to přišlo, že ona se prostě vytahuje na mě, tak jsem prostě vzala tu vázu a prostě jsem jí prostila. Co ale vražetkyně Panská nadále popírala, byl útok na paní Anu v Tmani. Tam jsme měli naštěstí teda svědkyni, která to perfektně popsala, jo, že po ní chtěla peníze, tak jsme se domnívali, že ten motiv u té první byl stejný a že to jednání, protože v tom druhém případě taky. Ona ji tam se snažila jakoby utlouct. Nedovedla jakoby popsat tu situaci, ale potom vlastně, když se nějakýma těma cílenýma otázkama jsme se jakoby dotazovali, tak vypověděla, že tam přišla pro peníze, ona ji nechtěla dát, takže na ní vytáhla, ona si donesla. Takový jsou, když se kupuje pračka, tak aby se ten buben nehýbal, tak tam bývá takový zajišťovací kovový tyče. Takže ta naše vražetkyně si tam v tašce donesla tuhletu kovovou tyčku z pračky, kterou měla doma ve svém bytě, jo, a to ji napadla. No. A ona začala volat o pomoc. 6. dubna roku 2012 se ve středočeské Tmani v domě s pečovatelskou službou sejde tým jihlavské kriminálky, který vede Michal Laška a Marie Panská. Při prověrce výpovědi si chce vyšetřovatel případu ověřit detaily napadení, ke kterému tu došlo. V jaké fázi jste ucítila tu ránu, co jste dostala do hlavy? Já jsem seděla, jsem ucítila ránu a hned mi kapala krev. Poprosil bych vás, kdybyste se teda sehnula ještě jednou a figuranta bych poprosil, aby přiložil teda přímo tu kovovou tyč na to místo, kde ukazuje paní Panská. Tak, dobře. Držela ji v ruce, já nevím, jestli mě chtěla uhodit ještě jednou nebo ne, to nevím, jo, jako prostě držela ji v ruce, já jsem tu tyč chytla takhle. Rozumím tomu dobře, že tu tyč jste paní
ji vytrhla z ruky. Vytrhla z ruky. Chytila jste ji teda do svý pravý ruky a teďka co? Dvakrát jsem ji uhodila a ona se jako zamotala a upadla, ale chytila se levou rukou ty tyče. Mm-hmm. A teď jak upadla, tak ležela. Jako no, teď, tak. Když se vylehla třeba. Jo, určitě, určitě. Ukažte mi to přesně, jak to bylo. Paní spadla, ne, spadla, ležela na zádech, na boku. Na zádech, tady ležela. A držela tu tyč a o tu tyč jsme se teď tahali. Takhle se přetahovali. Ona vlastně i do těchto těch procesních úkonů, výslechu, prověrky výpovědi na místě, rekonstrukcí v nějakém případě, tak jakoby vnášela takový zvláštní přístup, který si asi ona vypěstovala z toho svého předchozí zaměstnání. Kdy vlastně ona se jakoby setkávala v rámci nějaký té léčebny dlouhodobě nemocní s tím prostě lidským utrpením a tak trošku otupíte jakoby vůči té lidské bolesti a otupíte vůči těm lidským osudům. A stejně tak se ona chovala vlastně v rámci těchto úkonů. To znamená krátce, stručně, výstižně prostě, nebylo v tom žádná emoce. Verze Marie Panské byla naprosto odlišná od výpovědi paní Anny. Panská prý přišla bez pozvání pod záminkou prohlídky jejího bytu a při odchodu, když jí stará paní vyprovázela, jí v předsínce nečekaně podrazila nohy. Emotivní výpověď paní Anny zachytila druhá část prověrky výpovědi. Tady v těch místech jsem jako chtěla, já vám rozsvítím, protože tady byla tma. Mm-hmm. Já jsem měla jen televizi puštěnou, jo? Jo. Paní Panská stála kde teďka? Tady. Takhle, jak stojí teďka figurám. Tak, dobře, no. A ona mě vzala tou nohou, mě posekla a já jsem letěla a tady jsem si sedla. Tady jsem měla hlavu, tady je ještě krev. Mhm. Takže ta věc modrá tady stála. No, tady byla takhle ovoce a to dobře. Všechno letělo. Tak. To. A vy jste teda, dobře. No a já jsem tadyhle ležela. Pak paní Anna uviděla, jak si Panská ze své tašky vzala kovovou tyč a začala si s ní poklepávat o dlaň druhé ruky. To už se prý začala bát a snažila se po zemi odsunout z jejího dosahu. Panská prý od okamžiku, kdy jí podrazila nohy, stále zlověstně chrčela. Panská vás teda praštila poprvé do ruky, ano, potom tady. Vás praštila do hlavy. Ano. Co se dělo potom? Tohle rukou jsem se zase pustila, no a ona tu ruku uvolnila tuhletu a strká mi to do pusy. Mm-hmm. No tak já zase jsem popolezla tady do toho. Ukažte, jak jste popolezla. No takhle jsem šla, no ale to už jsem jako krvácela, takže jsem měla krv. Mm-hmm. Tak a co dělala Panská, když jste jakoby couvala takhle dozadu? No tam mě řezala, to bylo hrozný. Paní Aně v tu chvíli došlo, že jí žena chce zabít. Křičela o pomoc a snažila se rukou vykrýt stále dopadající rány tyčí. V této fázi teda vcházejí ty sousedky do toho. Ano. Jo, když teda přišli, tak se dělou. Tak byla nade mnou, jo. Teď ještě si takhle klekla, takhle, jo, na mě, abych ji neutekla, protože já jsem pořád pod zadku šla pod ní, jako no. Tak ukažte mi teda to, kam jste se jakoby dostala až. Tadyhle je krev, jsem se dostala. Hlavou jste byla prostě tady teda, jo? No. Dobře. Paní Panská teda potom? Paní Panskou vzala ta Jana, ona je udělaná, tak ji musela takhle s těma rukama strhnout na sebe, aby ji ode mě jako vzala, no. A posadila ji tam do toho křesla. V tomhletom případě si asi dovedu představit situaci, že v případě, když by jsme na ní nepřišli v téhleté době, takže by v tom násilí jakoby pokračovala dál. Vede u mě k tomu takový ty drobný postřehy z toho vyšetřování, že za celou dobu toho vyšetřování jsem na ní neviděl slzy. Pocit jakoby nějaký viny, že prostě něco udělala špatně. Spíš lítost nad tím, že jsme na to přišli. Že ona to neudělala asi úplně pořádně tak, jak třeba měla. Ona si celou dobu se trvala na té své výpovědi a tvrdila pořád, že to bylo jenom jakoby v osobní rovině, že to nebyla loupežná vražda. Že se znali a že jí vlastně celou dobu v té minulosti škodila, neměla jí ráda a svalovala na ní
vinu a prostě v osobní rovině. No. Ale to se vyloučilo, protože v minulosti za tou poškozenou několikrát byla a ta jí půjčila peníze, jo, to nám vlastně ta její rodina potom potvrdila. Vlastně v návaznosti si tyhle ty události vybavili a potvrdili to, že jim babička říkala, že ty a ty půjčovala peníze. No. Po svém zadržení se Panská dvakrát pokusila o sebevraždu. Psychiatrická znalecká zkoumání potvrdila, že Panská netrpí duševní poruchou, v době spáchání vraždy byla příčetná a plně za své činy odpovídá. Byla kvalifikovaná jako naprosto anetická osoba bez jakýchkoliv emocí, které na druhou stranu ale stačí sebemenší podnět k tomu, aby sáhla k nějakým prostředkům, které mají za následek prostě nějaký fatální následky. Ona byla taková, jako hodně si hrála na takovou dámu, jakoby pěkně oblíkaná. Ten životní styl měla nastavený víc, než byla schopná ufinancovat, proto si potřebovala ty peníze půjčovat a asi když ty peníze už potom přestala vracet, tak ta poškozená na to nechtěla jít, no a došlo tam teda pravděpodobně k nějaký hádce. No a když se vrátím na to místo, potom nám to docvaklo, to ona potvrdila, že vlastně pili tam spolu kafe, ona ten hrníček od kafe umyla, na té lince byl opravdu umytej, čistý hrneček, tu vázu umyla, takže na té váze nebylo nic, opláchla umyvadlo, všechno jakoby vyčistila, takže na tom místě se nám těch stop nepodařilo moc najít. No. 3. září 2013 byla Marie Panská pravomocně uznána vinou ze spáchání zvlášť závažného zločinu vraždy, kterého se dopustila v Letči nad Sázavou, a ze závažného zločinu vraždy ve stádiu pokusu, kterého se dopustila ve Středočeském kraji. Pražský vrchní soud nakonec nejstarší českou vražetkyni poslal do vězení na 21 let. V tomhle případě asi těch 21 let je... Asi je to úplně jedno, jestli řeknu 16, 18, pro tu babičku je to do životí. Já vždycky říkám, že nějaký takový druh fatálního jednání máme v nás prostě každý. Tu 13. komnatu, takový to temné místo prostě v té duši máme, ale samozřejmě záleží na hromadě věcí od malička, od té výchovy až vlastně na to dospívání a vlastně celý život, s kým se stýkáme a podobně, tak jestli se to prostě nějakým způsobem probudí nebo neprobudí. Tady je zvláštní, že se to teda projevilo až v tak pozdním věku, jak to právě bylo u té paní Marie.